Moje jméno je David Emler, jsem ředitelem firmy Nexnet. Nexnet je softwarová firma, která nabízí EČKEM řešení pro výrobní firmy. Aktuální trendy v současné době jsou především automatizace a snaha o zvýšení produktivity, jak zefektivnit výrobu a jak věci rychle dostat do výroby ve výrobních firmách. Jedno z klíčových řešení patří EČKEM. EČKEM je produkt, který v podstatě nabízí možnost tvorby technologie pro třískové obrábění pro strojírenské firmy. Máme zákazníky z oblasti vstřikování plastů, výroby forem, výroby postupových nástrojů, kde systém VISI vlastně nabízí špičkové řešení pro tyto výrobní firmy. Alphacam, který zase má specializované nástroje například pro výrobce kompozitů a nabízí dávkové zpracování a celou řadu dalších špičkových funkcí. Je to jedna z našich klíčových marketingových aktivit, protože samozřejmě je to možnost se na jednom místě potkat s celou řadou obchodních partnerů a potkat tady zákazníky jak z České, tak ze Slovenské republiky. Jednak samozřejmě zákazníky a obchodní partnery na vletech zveme, tak samozřejmě tady využíváme toho, že tady můžeme potkat i nové potenciální zákazníky, s kterými samozřejmě navazujeme nový obchodní vztah. A protože máme dneska průmysl 4.0, digitalizace, to jsou často zmiňované pojmy. Všude se o tom píše, všude se o tom mluví. My máme celou řadu projektů, kde tyto projekty jsou nasazené vlastně v praxi, kdy se jedná o automatizaci výroby projektů na míru, na zakázku a přitom v rámci té fabriky v podstatě se jedná skutečně o plně automatizovanou vlastně technologii výrobu. Tento automatizovaný systém, software, který používají ve výrobě, jim umožňuje dávkově velmi sofistikovaně a automaticky vlastně používat jejich firemní standardy na těch konkrétních zakázkách a vlastně dělat tuhletu zakázkovou výrobu ve velkém rozsahu.